Řekli jsme si, že chceme udělat aplikaci, která bude mít smysl. Že chceme pomoct lidem, že to nebude prostě jednoduchá hra, že tím chcem tím ovlivnit určitou skupinu lidí. Ta skupina lidí nemusí být velká, ale musí jim to nějakým způsobem pomoct. A v té chvíli jsem si vzpomněl na svého dědu, který je neslyšící a používá kochleární implantát. Pojďme mu s tím zkusit nějakým způsobem pomoct. Jak dlouho jste jezdil jako mašinfíra? Tak jako já říkám, 70 až 83, 11 roků, no. Když jsem jezdil jako pomocník strojvedoucího na těch motorových lokomotivách, tak se stala někdy nějaká závada ve strojovně a já jsem musel jít do té strojovny a pochopitelně ten motor je velký, že 12 válců veliký, že, tak to je hluk. A v tom hluku jsem třeba jel i půl cesty do Břeclavi, a těch 50 km a musel jsem být v tom hluku. Já jsem vystudoval biomedicínské inženýrství a vím něco o signálech. Navrhl jsem algoritmus, který umožňuje zesilovat určitý frekvence. A tohle se nám podařilo integrovat do Hearing Aid. Pomocí 2 dotyků obrazovky si může uživatel nastavit zesilované frekvence tak, aby kompenzovaly jeho sluchové postižení. Kladli jsme důraz na jednoduché uživatelské rozhraní. Ideálně jedno tlačítko, nemá tam toho být víc. Rozhodl jsem se Hearing Aid testovat na dědovi, zkoušel jsem na něj mluvit s různou intenzitou zvuku, šeptat. Už si to budu slyšet. Ano. Brýle. Brýle. Lokomotiva. Lokomotiva. Koberec. Koberec. Otec? Koberec. Jak koberec. Zkusíme teďka pivo. Pivo. Tak kdyby náhodou mě tady toto vypovědělo, to sluchadlo, tak než bych prostě zehnal buď to opraváře, opravit to, alebo baterka, když dojde, tak než si koupím druhou, tak bych používal tady toto. V nové verzi chceme ještě kvalitnější filtr. Chceme takový filtr, aby si uživatel mohl zcela vykompenzovat svoji sluchovou vadu. Dobře to slyší. Jo? No.